dávají koblihy zadarmo, nebo co? Metoda zipu, metoda zipu.
svazká pouť tohle. Znáš? Dost perníčku. Jo, je jako 260, myslím. Tak to žádný velký konzumaci nebude, teda. Tak ano, tady je inspirace pro terku, no. Oh, shit.
tady Stanek s Mařákem nakonec. Perníšek, všichni mají místo 11. místo? To je jako, že 11. ročník, co asi?